No beka na nos. Dobrý, no dobré. Zase kdo předu můžeš? Stačí. Hlad. Co další? No. Kolik je? Počítej to někdo. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Ještě aspoň 3 půl. Tady bych dal. Máš si tam dávat? Nahoru to jde. Píče, to se převrací Jo? na hlavě. Nevadí, já tě vyvážím. To nebude. Ne na to. 20. Dělej už mě, začíná bolet prsty. 21. Já! To bylo 20. 20. 20, ještě jednu já. Ještě jednu. Počkej, 1, 2, 3, 4, 5, 6, Já 7, 8, vydržíš. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, Dáš 16, ještě 17, jednu? 18, 19, 20. Teď je 21. Jsi 22? Ne. Ne? Píče, dělej, pojď to nebo něco a sundejte se. Dolů. Pojď už to. Fotil jsi to? Jo, video. No. Beru, máš? Mám. Seriál. Píče. Já mám prostě hlívíc. Ježiš, jen se zrovna. Tady takto, že? Ty píča. Kardo, jak se cítíš? Jak se cítíš? Po rekordu? Odlehčil.